Tak Fanoušku, nechaz obrázek. Teď se na mě koukej a povídej mě něco, já tě mám na památku zase. Postav se. Nechaz obrázek. Franc. Tak to bude takhle. Dělám to už. Franto. Nechaz obrázek. Povídej mi něco, chvilinku. Radši to nekaz. Povídej mi něco, Frantiku. Otoď se na mě. Já nechci být ve Franto. To už stačí. Budu si tě pouštět doma, nebudu mě. To už stačí. Na to povídej mi něco. To už stačí, mě. Dělej. Nebo králicuje něco. Františku, tak ještě naposled se mě usměj. Starý malý. Vincent van Gogh. Ahoj. Vincent van Gogh. No tak jiného města.